Tak čau lidi, dneska vás zdravím u ochutnávky fizzy drinku. První si vezmem Tropical Punch. Mňam, mňam, mňam. Je to taková Mirinda mango, takže bych tomu dal 7 bodů z 10. Není to tak špatný, ale je tam furt něco cítit divnýho a možná to cítit jako kopie. Tak teď tady mám fizz drink malinu. Jo, Borísek pěkně tady je. Čau. A jdeme ho ochutnat. Mňam, mňam, mňam. Chutná tak malinovka s něčím, ale spíš to jako malinovka. A je to oranžový takový. A to jako malinovka nevevní. Takže taky 7. A naposledy tady je kola. Chutná to jako levná kola nebo Pepsi, no nebo tak něco. Zase Boris pěkně fizzy. Je to dobrý. Kdo má chuť na takovýhle youtuberský produkty, tak bych určitě doporučil. Tak čus a pro bonus vám ukážu Fizzyho kartičku. Fizzy. Tak čau.